harm shall come to us. Jako ta kurva, ten Malfoy se tady bortí, retard. Ty debil. Ty koko, smrt. Debil no, debilové ve dvou, ano, debilové ve dvou, a teďka co? Teďka hovno. Tam bere Maltail, free kill. Ne, smrti vole, budu zabíjet tři psy. Dobrý no, gratuluju. Zpomalý píčusové, slepý, vyjebaný. Když mu napsal, že je to smrt a že je trapnej, že si myslí, že je dobrý, přitom hraje jak píčus a portuje z místa, kde prostě se fajtí. Proč si kurva myslí, že je dobrý bronzáček, vyjebaný, tupej? Maltail, to je zase, abych nehrál tanky, protože to je jak kdybych byl vele creep pro něj. Podíváme se na jeho statističky pěkně. 53% winrate všeho, vole, to, tady Hero League. 51% winrate. Preseason, vole, rank 2, vole, ani dali jedničku trapáček, vole, platina 1, chudák, vole. Hovno, vole, hovno. Hovno, vole, platina 1, no, já ti gratuluju. Ale držku je jak největší piča, vole. Tak tího důvodu jsem asi natankoval víc než ta Jora, protože do tý Jory nikdo ani nesekal. A pak brečí, pak ten kokot brečí, že přes ní neprojde, no ty vole, tak proč ji nezabije, vole? Teď má taky procentuální. Zmrt, vyjebanej zmrt. Proč ten nazýbo ani nezvedá ty skurvený, vole, kameny z pavouků, tak to už fakt nechápu. A to jebu, vole, asi ukrýpovat taky, vole, budu dělat deplýho teď kreténa neviditelnýho. Spíčené zase slepej. To je, jak kdyby tam nebyl, to je pan duch. Nebaví mě to dneska, samý zmrdí. Pritistaj, ty vole, to kok***** diablo tam mavkuje určitě. Nazýbo se probere, vole, když už je po fajtu. Nikdo nehraje, vole. Mám 16 000 damage, druhý má 9 nazýbo, vole, kde to tam hodil pavukama, který netrefil na creepy akorát, vole. Co se děje, kurva, to nikdo nehraje do píči? Jak se jako odportil, co to bylo do píči? Zaplaťte, já jsem platil to naštěstí. Píči, ale kurvo! Tupá kurva! Jsem mu ubral, vole, by dal jeden frostbolt a koun a nazdar. A ta píča si tam odjede na srdíčku, jak debil. 400 krát, pojď se na dnešní debič, mám 40 a nazývám mám 15. Teď tam jdete chcítnout, jako páni. Jako páni. Podívej ty vole, druhé ve hře má 29 000 a 50, vole, to jsou ty vole topinky. Ty přijď pro tu smrt, jsi dobrý no. To mě narazil, vole debile. Kdyby jsme tu nebyli, zůstaň u mě vole, nikam nechoď kurva. Už ho nabírej. Trvalo, že tam nechtěl nechat normálně. To pěkný nírej vole. To je debil ten diablo. To je jak já mi nouhlu. Jako já bych ho dal sám. Tak jako, můžeš mi pomoct ty kokote po půl hodině. Ale. No já dám vole 20 milionů damage našeho týmu a nějaký Diablo trapnej, který vole jako kot mi veme MVP. Ten ksů bude brečet vole. Se narodil vole. Se řežu tolikrát, že vypne tu hru dřív než stihnem vyhrát. No, to je úplně chudák, tyhle. Tak vynerfovaný vole. Úplně shit. Nic to neumí, je to mrtvý. Dřív? Už prostě. Dřív on vyšel. Byl imba jako kurva. A pak ho zabili. A od té doby leží na zemi. Možná když vole bude v Diablu novej Necromancer, tak a když to budu chtít prodat, tak ho vyboostuju zase. Já bych jako nebyl na line, když tak... Jo? Já ti dám, vole. Tam, vidíš tam Xula? Vyklikej svojí matce, ty tarde.
Já nemůžu prostě za to, že máme tým plný píčusů, co nedokážou jít na liney, vole. A já prostě jako Genji s největší damage. Mám největší damage siege damage Genji, vole. A vy chcípáte jak spíčený děti vypíčený, vole. Tak jděte do píče. Takhle to je ta Zarya. Vole, damage jako Genji. A ona dá ulti teďka, že jo. Napiš mu nice ulti, pičo. To je, jako jak tohle můžeš dokázat nekomentovat, to je retard. A ona tam zůstane stát a ultimáce od Raynora, protože cool! Můžeš to objevit, Zaryo, vole, píčená. Ona se začala chcípnout ještě v bázi, jo? Pičové vyjebaný, běž nahoru, prosím. Já nedostanu žádnou ulti, nic, na co seš tady, ty píčo! A to aspoň žál na sebe, nebo na co, Auriel? Vyšukán si trapný. No, kokota to, teď to zabiješ, tam utní to všecko. Dobrý no, tak náš Maltail je úplně retard. Můžu dělat damage, když mě spláchnou. A vy neuděláte nic, vy tam koukáte, hele, neděle, vole. Já to jebu. Trapný zmrdí, vole. Úplně trapný, vole. Teploušci, co se tvoje kamarádičku spolu, vole, nepohnou se od sebe. Nechaj ty vole Genjiho dávat siege damage. No a ten Maltail, co to bylo za zmrda? Spojí na jeho damage. Jo, to teploušek, ty vole. Ukaž mi to, vole, ukaž mi jeho statistiky. To je pán. To je pán, vole, zase si koupí hrdinu zmrt. Místo toho, aby si to šel trénovat tamhle někde, vole, proti botům. Progression, ukaž mi to. Řekni mi, že jsem s ním hrál jeho první hru za Maltail, a ne druhou. Aha, a první vyhrál. Někdo šel healovat, někdo mu utřel prdel.